Tak sportovně určitě dobře. V hokeji jsme postoupili do té nástavbové části, takže jsme určitě rádi, že nemusíme bojovat o playoff. Dobře, a teďko mi řekni, jak se daří konkrétně tobě? Mně se celkem teďka daří bodově, ale důležitější je prospěch týmu než mě. Jasný. A kolik máš bodů? Ty hraješ obránce. Jak se ti daří v tom kanadském bodování celý soutěže? Já vím, že jsi někde nahoře, ale teďko, abych pravdu řekl, si neuvědomuju, jestli jsi sedmý, šestý. No, teďka já sám nevím, kolikátej jsem, ale mám 28 bodů teďko. S kým se kamarádiš nejvíc v týmu? My jsme kamarádi všichni, my se bavíme všetci. Jo. A kam chodíš do školy? Jak se tě to daří skloubit, ta škola? Na základní školu Želatovskou mám dvojky, vyznamenání a když je nějaká špatná známka, tak se to snažím co nejrychleji opravit. Hmm. A vychází tě vstříc ze školy? Jo, ano, vychází nám vstříc všem. Hmm. A co rodinný zázemí? Rodinný zázemí v pohodě. Mám s tátou, s dědou, s maminkou, s bratrem, s babičkou v pohodě. Já o tobě vím, že pochází z hokejové rodiny a taky musím říct, že tady mám vlastně i taťku a mám tady i dědečka, že jo? Tak dobrý den. Dobrý den. Tak já začnu od dědečka asi. Vy jste byl taky výborný hokejista tady v Přerově. Jak jste viděl vy tenkrát v roce, jaký to byl rok? 80, 78, 79, kdy jste hráli se Slovanem... 82, 83. Vy jste hráli se Slovanem Bratislava o postup do extraligy, že jo? No tak jestli bych to měl, já nevím, dvěma větama tu moji existenci nějak zdokumentovat, tak já jsem v podstatě začal hrát až pod trenérem ve 20 letech, což je taková kuriozita. Začal jsem okresním přeboru, přes krajský přebor, divizi, druhou ligu, první ligu, tu jsme vyhráli a vlastně ten vrchol byl až v roku 2002, počkejte, 82-83, takhle. No to byl vrchol vlastně kariéry, byla to i taková jakási odměna za tu celoživotní. Odehrál jsem tu 14 sezon v Přerově, no a... v tom roce 82-83 vy jste hráli o postup do extraligy. Do extraligy se Slovanem Bratislava, že? No, tak ten mančaf, ten bratislavský byl v podstatě o třídu lepší, no. Tak zkusili jsme vlastně. Tehda hrála i Maser, nás byla hrstka, to bylo někteří kluci zraněni a to byla taková parta mušketýrů, že no. No dobře, ale zkusili jste a... Zkusili jsme porovnat. Samozřejmě, že v přípravách jsme hráli s extraligovýma klukama, ať už to byly Vítkovice, ať už to byl, já nevím, Zlín. Ve skupině jsme měli Kometu, Plzeň a spoustu dalších extraligových klubů, takže jsme si mohli změřit jaksi síly, no, ale ten Slovan byl na naší síly tehda. Dobře, když byste teďko měl vzít toho svého vnoučka, chodíte se na něj koukat? No samozřejmě, no tak nejenom na něho, i na toho druhého mladšího. No co já už teď? Já už v podstatě mu jenom můžu popřát hodně zdraví, no a se ho vyhýbá zranění, ať se dostane do dobrých klubů a potažmo dobrých trenérů a ať jde dál, no. Myslíte si, že se to dá srovnat? Tenkrát vy jste říkal, že jste začal ve 20 letech hrát, dneska asi je to k neuvěření. Nemyslitelný, samozřejmě. Ale tehda to byla shoda náhod, že tady se začal vlastně otvírat zimák. A tehdejší tady klub vlastně zjezdil po těch rybníkách a zháněl tak, aby to bylo levný do toho okresního přeboru, takový ty kluky a podobně, že? No tak pár si nás někde zehnali, že? Ale ta úmrtnost tady byla obrovský, protože každý rok se postupovalo, že? Bylo 20 kluků z rybníka, druhý rok už byli jenom 3, že? Nebo 4 a pak už v divizi už byl jenom 1, no a já jsem furt zůstával, no. A tak se... Tak mě tady měli jako takového chovnýho králíka. A ještě pamatujete se, byl tady třeba někdo známý ještě s váma v tom manšaftu? No bylo tady spoustu kluků, kteří přišli z extraligy. Eda Svoboda, Petr Pokorný, že to byli, hrávali tehda v Košicích, mám pocit oba dva. Ze Zlína spoustu kluků se jich tady, Jarda Stuchlík, že dneska už taky se v podstatě tak trochu živí okrajové hokejem a spoustu, já teď ty jména mi jich spoustu vypadlo, že, ale kdybych zaspomínal, tak bych si určitě vzpomněl na nějaký takový kluky, kteří okusili extraligu, přijeli jako posily do Přerova, no a nakonec se jako posily třeba neprojevili, že. Mimochodem, kdo vás trénoval, pamatujete si, vzpomenete si?
No, mi trénovalo strašně moc trenérů, ale který bych tak trochu vyzvil, Otamrlík byl poměrně dobrý trenér, taky dělal, mám pocit, extraligu ve Zlíně. Míra Koníček, to byl Prostějovák, Petr, Josef Podlaha, ten byl v Budějovicích, že? Kdo tady byl? Bořek z Pardubic. Tak trenéru říkám, bylo desítky. Jo. No a teďko právě já ještě navážu jednou na tebe, Stando, když by si měl vzpomenout na nějakého tvýho trenéra, kterýho jsi měl třeba nejradši, který tě v životě hodně dal do toho hokejového života. Tak určitě nejradši pan trenér Verlík, ale spoustu hokejových hrát mi dalo do života, jako třeba pan trenér Kočera, pan trenér Neumann nebo pan trenér Kudělka. Bylo jich dalších 10. Pod kým hraješ teď? Pod panem trenérem Neumannem a panem trenérem Kočarou v mladším dorostu a ve starším dorostu pod panem trenérem Verlíkem, panem trenérem Kudělkou a panem trenérem Školoudem. A ty budeš vlastně v nároďáku v 16 až příští rok ročníkově tam spadat. Nebyl jsi náhodou třeba na nějakém kempu? No, byl jsem minulý rok na kempu v Jihlavě, ale teďka tento rok bych se chtěl zkusit dostat do toho nároďáku těch 16. A ten sen je určitě hrát v NHL. Máš nějaký oblíbený tým? Ano, Detroit Red Wings. A hráče nějakého oblíbeného? Erik Karlsson. A teďko musím se podívat taky na taťku. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy jste taky hokejista, že jo? Taky jste prošel tady Přerovem a hrál jste i extraligu, je to pravda? Prošel jsem Přerovem. Vlastně tady jsme hráli nějaký baráže o tu extraligu. Následně jsem v té sezóně odešel do Opavy, kde jsem taky hrál vlastně dvě sezóny extraligu a následně jsem odešel potom do Jindřichova Hradce, kde jsem strávil vlastně vojenskou nepřípravu, ale službu přesně, vojenskou službu. Přesně, takže jste neběhal se samopalem a stankem, ale hráste hokej. Kdo tam byl s váma? Vzpomeňte si na nějaký hráče, který třeba bychom mohli znát. Tak se mnou na vojně byli jakoby vojáci Honza Matějný z Vítkovic, Kamil Plabazně z Opavy, Petr Červený z Českých Budějovic a Franta Bumbic taky z Českých Budějovic. To byli vlastně jakoby se mnou vojáci, kteří byli na vojně. Na co vzpomínáte v tom hokejovém životě nejradši? Tak na vítězství, že? To je, na tu srandu, na tu partu kolem toho hokeje. To jako, to jako přeju synovi, ať to zažije. A na nějaký klub, kde třeba se vám hodně dařilo? Tak já asi ten Přerov, jako, to je taková, tady jsem vlastně vyrůstal a tady se mi následně potom ukončil tu kariéru. Tak bydlíme všichni, celá rodina, v Troubkách u Přerova. A to jsou ty pověstné Troubky, které byly v 97. roce. To jsi byl už na světě? Ne, to jsem nebyl ještě na světě. No. Až 2003. 2003, takže ty už jsi přišel vlastně do novýho. Jo? Jo, jo. Pak byly ještě jedny, 2010, myslím. A to nebyly tak hrozný prý, jak v tým 97. Tak v tým 97. roku já jsem vlastně osobně byl zrovna mimo Troubky, takže já jsem tam jako nebyl při té povodní, já jsem tam potom přijížděl až uklízet, ale vlastně děda ten tam byl celou dobu, i když přišla ta první vlna a oni tam vlastně poslouchali, jak tam ty domy padají, protože tam spadlo, teď nevím, jestli 80 nebo 70 baráků. 350. Dokonce 350. No, 320 prostě to bylo. Takže tak a přes 300 domů prostě tam spadlo. Půlka domů popadalo dole. A ten váš? Ten náš stojí. Ten náš stojí. Ten je nový, ten stavěl až po povodní a v podstatě ten náš domeček, ten sokl je udělaný ze žuly, tak to bylo poměrně pevný. Jak říkám, ty nový baráky to přežily všechny. Ale vlastně ty staré usedlosti, kde vlastně byly hliněné baráky a chlivy byly zděny, tak všechny ty obytné baráčky popadaly. Chlivy a stodole zůstaly stát, protože to bylo živobytí na dědině. A já se vás vrátím ještě k tobě, Stando. Řekni mi nějakou tvoji nejoblíbenější učitelku nebo učitele. Moje nejoblíbenější učitelka? Tak to byla nejspíš paní Šelka Ustrová, která mě měla od 3. do 5. třídy. A na co jako třídní, jo? Ano. A jaký máš rád předmět ve škole, co tě jde? Tělocvik mě baví nejvíc. Tělocvik a z těch tradičních, když bych to tak nazval, předmětů, čeština, matika, když by si měl vybrat? No, asi. A nebo cizí jazyk? Nejvíc přírodopis asi a pak
No, čeština s matikou mě, moc nebaví, tak asi nevíc ten přírodopis. Jo, a jaký máš známky? Dvojky. Dvojky, takže znamenání dobrý. Jsem měl dobrý. No, tak. Tak mám rád i ostatní sporty, jako je třeba fotbal, florbal, tenis, ale i velice rád rybařím. Jo, a kde jsi byl naposled? V čem? Kde jsi byl naposled na rybách? Naposled, tak před 2 měsíci. A kde? V Troubkách, my tam máme Bečvu malou. A co chytáš? No, kapry.